Jmenuji se Honza Brunclík, jsem reklamní fotograf. S focením jsem začal v 10 letech. Profesionálně se věnuju focení 26 let. Jako mám svoji živnost 26 let. Co za žánry fotografujete? Mám velmi široký portfolio od portrétů, reklamy s lidma, přes architekturu, focení jídla a produktů a zátiší. To je asi tak všechno. Kdy jste si řekl, že se definitivně stanete profesionálním fotografem? To už jsem řekl. Rozhodl jsem se už jako dítě v nějakých 8-10 letech odhadem. Jaký byl váš nejzajímavější projekt? No, těch projektů bylo hodně. Vyprávěl jsem vám o focení pro Fajry u nás jar, pro reklamní agenturu Grey z Ruska. Naskládali 10 000 talířů na Skokanský můstek v Plomnici nad Popelkou, kde se natáčelo a já jsem fotil klíčový vizuál pro celou Evropu. Ale těch kšeftů zajímavých bylo mraky, prostě to nedovedu asi říct, který byl zajímavý. Tohle to vás uchvátilo, tak vám to tady vyprávím. Myslíte, že se mobilní telefony nahradí fotoaparáty? Myslím si, že už nahradili v tom komerčním použití. Mobilní telefony už nahradili automaty, které jsme si vozili na dovolenou, ale tu profesionální fotografii nenahradí, protože ani nemůžou. Musí mít člověk tu nejlepší techniku, aby se věnoval reklamě? Nemusí, ale já myslím, že je to dobrý. A proto ji mám. Jaké máte vybavení? Používám digitální stěny firmy Phase One ke středoformátovým kamerám, taktéž Phase One nebo Mamiya a technické kamery firmy Cambo, světla mám Movenci, poslední nový bateriový nový světla jsem si koupil od Godoxu. Jak moc je pro fotografa důležité portfolio? Velmi důležité. Většinu věcí, které dostanete jako zakázky, musí být někde vidět podobné práce, které už máte za sebou. Těm lidem nestačí, že se cítíte na to, že to umíte a že to zvládnete. Oni to potřebují vidět. Když jsem byl mladší, tak mě to vadilo. Na druhou stranu, ty lidi se podle něčeho orientovat musí, takže je to asi vcelku logický. Jak se dostat do povědomí? To nevím. Každý si musí najít svoji cestu. Každopádně já jsem to dělal po staru. Už nějaký lidi o mě něco vědějí a nějak to funguje. U vás to asi bude cesta, u vás mladších ročníků, úplně jiná. Bude to přes sociální sítě a další věci, které já nesnáším a odmítám. I když je v jistým smyslu taky používám, ale a možná mě to donutí do budoucna je trošku využívat víc. Jaké jsou vaše plány do budoucna? Ani nevím. Strašně rád bych fotil, jak dlouho to půjde.